Pardubický kraj se rozhodl finančně pomoci farmě Apolenka. Na její konto poslal z krizové rezervy částku 300 000 korun. Považujeme to za velmi důležitý podnik v pardubickém kraji, co se týká zaměstnávání osob se zdravotním postižením i co se týká poskytování sociálních služeb zdravotně postiženým, tak jsme se rozhodli přispět i takto vysokou částkou. Hasiči vyčíslili škodu předběžně na 2 miliony korun. Všem strašně moc děkujeme v této chvíli, protože to nebyla úplně jednoduchá chvíle a. E... Prostě Mila, nás to překvapilo a zaskočilo, že tolik lidí se dokázalo vlastně tu organizaci postavit a, a pomoct nám podpořit nás. Oheň zlikvidoval veškeré zásoby sena na zimu. V současné době už je potvrzené, že požár byl někým založen úmyslně a povinníkovi se pátrá. 16. prosince od 14 hodin může farmě pomoci i veřejnost a Polenka pořádá vánoční nadílku pro zvířátka. Lidé tak mohou nosit krmení nejen pro koně, ale také třeba pro velblouda nebo morčata.